Na kus řeči s Miroslavem Donutilem jsme se sešli v Mimoňském domě kultury. Pořad o vzpomínkách na Národní divadlo a jeho kolegy uchvátil celý sál. U mikrofonu mám známého herce pana Miroslava Donutila. Dobrý den. Jsem já, dobrý den. Pane Donutile, vy jste nám dneska přivezl pořad Na kus řeči. Bude to asi trochu něco jiného, než co známe ze scénářů filmu. Čím nás potěšíte? Já doufám, že potěším. Rozhodl jsem se povyprávět něco o svém působení v Národním divadle, které bylo 25 let dlouhé, a za tu dobu jsem se tam měl možnost setkat s řadou významných lidí a o těch budu dneska vyprávět. S humorem, doufám. Budou to jenom humorné historky, nebo to budou třeba takové i zážitky, které vás šokovaly, anebo naopak třeba, které si odnášíte už na celý život jako poučné? Víceméně humorné, protože ono nemá cenu vzpomínat takové ty šokující zážitky anebo nepovedené věci, spíš se vždycky rádo vzpomíná na to, co bylo příjemné, pěkné a úsměvné, a s tím bych chtěl dneska vyrukovat na mimoňské publikum. My vás známe z mnoha filmů a myslím si, že není, kdo by je nemiloval. Když se vás někdo zeptá i na historky z nějakých filmů, vzpomenete si, budete je vyprávět? Ano, taky tam na to dojde v závěru pořadu, i když tomu byl věnován úplně jiný pořad, ale přesto nějaká zmínka o nějakém filmu tam zcela určitě bude. Vy už jste v Mimoni podruhé, to znamená, že diváci vás uvidí podruhé. Ten pořad byl předtím jiný nebo vlastně bude hodně podobný? Kompletně jiný. Ten pořad, který tady byl, tak byl vlastně takovým povídáním o mém osobním životě, o mých zážitcích, o tom, s kým jsem se v životě potkal. A tohle je zacíleno víceméně převážně na herce z Národního divadla a jeho okolí. No a teď k té budoucnosti, protože máme za sebou dva úplně nemilé roky pro kulturu a pro herce obzvlášť. Co vás teď čeká, co se týče buď divadla nebo filmové tvorby? Já o tom nerad mluvím, co mě čeká, protože dokud není takzvaně podepsaná smlouva, tak to není stoprocentní, a už se mi několikrát stalo, že když jsem řekl, že budu to a to točit, to a to hrát, zkoušet, tak se to třeba potom nestalo. Takže vím, že mě čekají nějaké krásné práce, jak v divadle, tak ve filmu, ale stoprocentně to ještě potvrdit nemohu. A pro ty, kteří vás dnes nestihnou, kde vás mohou zastihnout na dalším představení, kde vás mohou vidět naživo? No třeba zrovna kousek odsud zítra v Jablonci. Tam budeme hrát nádhernou inscenaci městských divadel pražských v režii Michala Dočekala, Smrt obchodního cestujícího. Je to hra Artura Millera, jedna z nejslavnějších světových divadelních her vůbec. Takže tuhle tu hru pravidelně hrajeme v městských divadlech pražských, konkrétně v ABC. A poslední tři představení se teď konají v divadle Husa na provázku v Brně, což je Amadeus. Hráli jsme to tuším 8 nebo 9 let a po této době se to teď řítí do derniéry. Takže tam. Já jsem si myslela, že touhle otázkou skončím, ale k tomu mě napadá samozřejmě, co máte radši. Máte radši divadlo nebo televizi? Protože tady zeníceně mluvíte o divadle a celý váš pořad dneska bude o divadle a my vás známe ale i z filmů, které byly, jak už jsem řekla, výborné. Já si myslím, že skvělý u nás v naší zemi je to, že se to může doplňovat, že herec, který je v divadle buď zaměstnán, nebo tam hraje, tak může hrát i v televizi a ve filmu. To se ne zcela běžně ve světě děje. Jsou herci filmoví, třeba ve Spojených státech, herci divadelní, herci televizní. Je to dost rozlišené. U nás se to dá krásně nakumulovat, dá se to střídat, a tudíž nemůžu vyzdvihnout jedno nad druhé, ale samozřejmě divadlo vždycky vede a vedlo. Další dvojice manželská, komik Osborne. Končilo to představení a já jsem stepoval směrem dozadu z jeviště až na náměstí, až na Ovocný trh. A přede mnou se otvíraly dveře. A já na těch stepkách jsem měl mikrofonek, jo, aby to bylo pěkně slyšet do celého divadla. A když se otevřeli třetí dveře, už jsem stepoval kolem vrátnice a tam stál remontá, kterého předej, a bavil se s vrátním, teď mě uviděl. Vůbec mu to nedošlo. Říkal, kde je ta moje stará, sám někde zakecala nebo co, a přišlo přes ty mikrofony do celého divadla. Takže ti diváci měli neocelý záběr. Samozřejmě Raymond za ním věděl a škrtil ho režisér, jo? Ale co to bylo platné, už to zaznělo. Ty se bych tady jak vy, no, ve vážné hře.
Vyvrcholilo to s naším zájezdem do Bratislavy, kam jsme pravidelně s Národním jezdívali. A já jsem vyšel po představení před divadlo na cigárko a dívám se v autě a říkám, je to možný, že remont v tom autě. No a co by tady dělal Bratislava, že jo, jako. No ale pro jistotu jsem šel za jího, říkám, pust se Martina Huby a běž sama ven. Co prvneš, běž ven, vyšel ven, remont a vystartoval z auta. Jedu náhodou kolem, tak jsem si říkal, co tady běžme, co. Tak to je remont.